No ale my se teďka podíváme na klip kapely, která tady měla teď ve středu koncert. Určitě víte, o kom mluvím. A my jsme na tom koncertě samozřejmě nechyběli. Jsme tady uprostřed arény, kde už za malý okamžik strhne parta amerických kluků na pódium a začne koncert Linkin Park. Je pravda, že už tady měli být v červnu, ale pak prostě přišla nemoc. Kluci si prostě museli lehnout do nemocnice, ale doktoři je vyléčili a dneska je 3. září a za malý okamžik už jsou na pódium. Takže, přátelé, těšíte se? Vidíte, že se tady všichni těší. Pojďme se ale ještě předtím, než vám ukážeme začátek koncertu, podívat na videoklip. 21 hodin, 55 minut, středa 3. září, začíná koncert Linkin Park v České republice. Tisíce lidí to teď vidí na vlastní oči a díky naší hitparádě ESO teď patříte mezi ně. Park jste právě viděli v ESO naposledy s touhletou písničkou, protože už jsou tady po pátý, dostávají červený ESO, hurá, a my budeme muset samozřejmě čekat na novinkový single, aby jsme mohli znovu přivítat v naší prestižní hitparádě.